Takže posledný deň vás vítam. Ty si takýto polkla, takýto svoje polknutí, že je to slyšet. Úplně. Na to, či se uvedou, bude asi těžší, než jsem si myslela. Já se to nemůžu. Počkej, výdech, nádech, tak. Takže pasa lidi, vás vítám u dalšího videa. Dneska jsem tady s Cvan. Čau. Dobrý, pokračuj. Čau. Tak co je, já nevěřu za to, že nemám pozdrav. No, tak dělej, ne? Tak jo. Takže my vás tady společně vítáme na kupování koní. Obě dvě se jdeme kupovat nějaký koně a i Cvan natáčí ze svého pohledu, takže když budete chtít vidět její pohled, jak si bude kupovat svého koníčka, tak to bude na jejím kanále, který bude v popisku. Nedělej mi reklamu. Nic neříkej, nekaž tu chvilku. Dobře, tak teď to nás není, teď jsem to jenom já, chápete, takhle? Takhle. Tak dělej, tak si ho budeš koupit. Ne, počkej. Oh my god, začal mi řvat pták, to ne. Ta andulka tam, ty vole. Už zase ničí zrcátko. Ne, já za to nemůžu, že na ní nemám vypírač. To je zavák. Počkej, musíme se rozdělit, počkej, musíš, ty jdeš tam a já jdu tam. No já chtěla natočit, jak si kupuješ koně. Ne, jako nevíš. Ty jdeš natočit, jak si kupuješ svýho koně, ne, jak si já kupuju svýho koně. No, a to nemá logiku. Strojní, víš co? Víš co? Vyliš si hrnec. Jasně. Já mám, teď jsem si k němu tak stoupla a já si teď si říkám, opravdu ho chci? No, no tak teď už jako smůla. Není cesty zpět. Já si taky jako říkám, že asi nechci to jméno, ale tak jako, co už no. Má hezký oko. Já jdu do něj, já už si přemlouvám týden, že do něj jdu. Já už, jaký jsem chtěla jméno? Něco Lucky... Lucky určitě Travel. Lucky Travel, Lucky Travel, jo, to jsi chtěla. To jsem přesně chtěla. Já taky. Tak tři. Dva. Jedna, teď! Oh my god. Congratulations on your new horse. Nope. Fuck, koupila jsem správného koně. Lol. Mě to skočilo na plochu, Rylin. To je blbý. Jo, koupila jsem. Dobře. Is something horse of a united style of walking called Dalt. The special. Ne, dobře, nebudu to číst. Jej. Dobře, to zvládnu. Moc ti to trvá, jako já se chci podívat na svýho koně, takže si trhni, čau. Ty jsi tak zlej člověk, Cvan. Nakupu ti zadek v Alicii, aby si věděla. No jasně, tak to ani náhodou, jako. Ani na to nemysli, prostě, ani na to nemysli. A co když na to myslím? Oo, co s tím uděláš? No, to jako, no, tak jako nic s tím neudělám, ale jsi špatná. Dobře, tak jo, díky. To bylo zase velice inteligentní video, toto. Mně se to nějak dlouho načítá. Ten kuň tě prostě to... nechce vidět, no, co dodat? Tak dík, to bylo milý. Brečím. Můj kuň mě nechce. Musím změnit hřívu, ta, co má, je hnusná. Vypadá jak sláma, taková ta, víš co, ulízlá sláma. Ty jsi ulízlá sláma, ty vole. Ulízlá sláma. A teď ještě si vybírat set. Ježišmarja, je. Oh no, God, please, no! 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 Oh my god, to chceš. Tranatý. Ježiš, to je prdík. To je prdík, krávoskej. Oh my god, má to divnou hlavu. Ne, keco. Ne, tam v tom okínku na tom, na tom paduku to tak vypadalo, že má divnou hetku. Já jsem si nasedla na druhého koně a mám dva lipicány v sobě. Ty je takový prdík malej. Ty boxy mě nemají rádi, Natko, řekni jim něco. Mějte rádi, Cvan. No nebo víte co, říkejte pravdu.
radši. Radši ne. Tady pro tvé dobro budu stichá. Chudák Švéd, připravila jsem ho osad. Ty vůbec kradeš ty šety těch kvíní, tyjo. Tak než vymyslím svůj. Ale teď mu musím vybrat hřívu, protože ta, co má, je fakt jako ulízla sláma, to je hnusný. To bude hrozně malý prdík, to je strašný. Ty jsi taky malý prdík, taky co, no. Ale to jsi vyšší než já, ironie. On má svek. To je hrozně divný jezdit na malém koni, to je bojí. Mně se strašně líbí ta barva, to je úplně boží. Oh my god. Už tam skoro budu. Oh my god. Tak jo, ale mě nenajdeš, já se zašiju do ty. Kolik mám srdce? Oh, tak cute. Ale jo. Má takovou šedou hřívu, vypadá to trošku jako by byl takovej starý. Tuf, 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 tuf. Oh, ježiš, to vypadá tak čipně. To má cute headku. Okay. Oh my gosh. Oh, wow, wow, wow. Sekám trávník. Sekám trávník, okej. To je křovinořezec, jak se tam říká. Já mám takovýho dědu. On to neměl být děde, ale má šedou hřívu. To je inteligentní. Wow. Tohle hřívo mu nesadí. Takový já se to dívnej. Nemůžu. Takový no, vlastnej. No tak já bych měním, no to je jedno. Jdeme. To je důvod, proč jsi si ho koupila, teď již víš. Ale upřímně, já taky jako. Já na malý koni moc nejsem. Jede mašinka, kouří se jí z komínka, jede do dále. To je hrozný rozdíl. Až dva se mi nelíbí. Nebo jakože... Takový lagy na tom, teda na tom Steve'ka se to sundám. Já mám taky lagy, no. Šup. To já mám všude, takže to je jedno. Jako ta dlouhá by mu slušela víc, to je fakt, ale... Ne. Fuj. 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 Dobrý, už někdy víc. Že bych mu dala tuhle, to má můj druhý lipicán. Proč těm lipicánům všem sluší jedna a ta sama hříva? Tohle je pravdě. Ježišmarja, on když je v tom svalu, tak jak ten... To ocásek úplně vzm. Vůbec jste neviděla, že jsem teďka si koupila hnedka druhou hřívu, potom jsem si koupila první. Ale koukej, jak to má šedou hřívu, co to je? A jo, tady u toho ty konečky, přebarvi se, tyjo. Počkej, rychle, musíme pryč, rychle. Oh my god, to je tak cute. Paradampam, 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 paradampam. Ale já nemůžu otáčet kameru, mě se to seká, protože... Yeah. Lol, jasně vraším, že ty zjím, víš co? Já nemůžu skákat, počku. No, tam to si přišla brzo. Tam brcha vyjela dřív. Já nevyjela dřív, ty jsi vyjela pozdě. A to znamená? Já nevím. Ty jsi vyjela pozdě. Hují, já už jsem konečně ráda, že už jsem si koupila toho Islanda, protože já jsem furt na něm přemýšlela a říkám, ne Island, ne, tak jsem si ho koupila. A příště asi bude Mustang, I don't know. Já nad tímhle přemýšlela už od doby, co to přidali. A... Tak to ti to trvalo. Mě to vždycky trvá. Ale hezky, mě se líbí, já mám strašně málo hnědých koní. Já taky upřímně, já mám Scarlet. A potom Mystery by se dal ještě počítat. Já mám Švér by se dal počítat a to je tak všechno. Ne, já si nemůžu vzpomenout, co mám všechno hnědý. Ti napovím, co máme všechno hnědý. Taková hnusná, víte, tak je hnusná. Yeah. Ne. Ne, vůbec.
Ty jsi se s tím mobil, mobil tím. Já na něm sedím, tak jak za ním mám asi jít? To si vyřeš sama. That's your problem. Logiku, no. Oh wow, já vyhrála. Wow, nečekaný, když máš ty vypicána. A no, já mám pomalý set, víš? Já nemám... Já nemám set ani pod kou totiž. To máš blbý. To ano. Ona to drží jak volant. Trotkou věcí. Trotkou? What the fuck? What the fuck? Ne, on má fakt hrozný shake dead. Au. Neumím skákat. Oh my god, to je tak sexy kůň. Bum. To chceš. Ale ta zelená mu sluší. Oh shit, mohla bych zatočit. Jasně, jasně. Pojde. No a i doteď mi startovala dřív. Ty jsi mi startovala pomalejší. Vaneská, měš jak to pomalejší. Morčátka, pšt. Ty by tam řekl ptáček, mě tady řekl morčata. Morčátka, pšt. Pepino. No jasně, ale já ti neříkám, abys mlčela, když mi řve pták. Já to říkám, no ty morčátka. My jsou strašný, pšt. Bobino. Pepino, pšt. A pan Vořech je v klidu, ten už je vycvičený. Já slyšíš, jak tam knívčej, au. Oni mají hlad, nebo takhle, nemají hlad takhle, oni mají syno i zrní, jo, ale oni chtějí něco dobrýho, že jo, protože chtějí tu mrkev, vývont mrkev, chápeš? Já mám taky hlad a chci něco dobrýho. Ty nejsi můj mazlíček. Tak to je smutný. No. Kdo by chtěl být... Kdo by chtěl být nadším mazlíček? Jo. Tím, jak tam ty morčata kníčej, tak nebylo. Cože ty děláš, kdybych je týrala, tyjo? Já se by zachránila. Já pojedu na svek. Oh my god. Už to vidím. It was at this moment that he knew. He fucked up. Počkat, špatná strana. To je to levo. Ne, to je na svek, chápeš, to je svek. Svek, notka svegerský, nebo jezdí na barely. Ježiši Maria. Tyš. Koukej, jak mám sexy awesome zadek. Awesome zadek. Ale on ho má úplně vystínovaný, chápeš? On ho má úplně vystínovaný. Počkej, prostě, se kouknu, no to musím vidět, počkej. Jak mám pak vystínovaný ten zadek? Ty kráso, ten je tak propracovaný, že ani nevíš prostě úplně... No, to je asi. To je tak vychytaný, že ani nevíš. Wow. To je úplně wow. Wow. Já mám hezčí, koukej, jak... Koukej, jak to hezky pek. Na Eka chodí na tvůj zadek. Tvůj zadek na můj zadek nemá smůla. Takže my děkujeme, že jste se... Počkej. Pšš, přečekám. Tak jo. Takže my děkujeme, že jste se koukali a... Jestli vám tohleto video líbilo, když tak dejte like, koukněte se na kanál Cvan a já se s váma loučím. Dělej mi reklamu, ty bič. Pšš, nekaž tu chvilku. Pšš, co si kaže? Tak neumím mluvit, no a co? A chci žít. Tak mě dýchat. Koukej se na můj zadek, jo? Okej. Okay. No, takže zatím čau. A teď čau. Pokud to ty, já to neumím. Dobře, tak ještě jednou. Takže mi děkujeme, že jste se... Proč já? Takže mi děkujeme, že jste se koukali, že se vám video líbilo, zanechte like a koukněte se na Cvan a zatím čus. Mrcha.